Jsme v Lipsku, kde žijí moji němečtí přátelé. Večer by mělo dorazit nějaké jídlo. Jde o jídlo, které jsem si objednal před 3 dny. Pokud kdokoliv z vás plánujete zhodit pár kilo, tak vám radím, abyste přijeli sem. I když tu budete jen 4 dny, tak vám prostě nezbude než hubnout, protože tu nedostanete nic k jídlu. Přímo tady v Lipsku jsou stovky tisíc lidí. Opravdových lidí. Lidí jako jste vy. Lidí, co zaplatí svým penězi, přijdou na výstavu a dostanou se ke všem těm peckovým hrám. Nejsou tu žádné zavřené dveře, žádní vyhazovači, žádné domlouvání schůzek. Ty hry si tu můžete prostě zahrát. Chcete vyzkoušet Hellgate? Můžete. Chcete si vyzkoušet Warhammer Online, který vychází v 1. čtvrtletí roku 2008? Můžete přímo vy sami. Nejsou tu žádní lidé od marketingu, co by vám pomotali hlavu, co by vás odháněli. Nejsou tu žádné lži, co byste museli poslouchat, prostě lahoda. Já se teď nacházím v oblasti EA, která je hermeticky uzavřená. Dostanete se sem pouze tehdy, když prokážete, že můžete EA vydělat nějaké peníze. Patřím tu všechno, i vzduch, který právě dýchám, koupila EA. Patřím i jídlo. Patřím jídlo. Rozšířili svoje aktivity na výrobu jablek. Tohle je jablko 2008. A příští rok uvedou jablko 2009. Bůh jak bude vypadat, ale bude to nové vylepšené jablko se spoustou nějakých extra vlastností. Možná bude mít 2 šťopky, ale co ještě nevíte je fakt, že uvnitř tohohle jablka je trhavina a tohle je detonátor. Takže kdybych řekl o naší hře něco, co ještě říkat nesmím, tak to jablko vybuchne. Je navíc kódované na mojí DNA, takže budu jediný, kdo to schytá. Patří jim i voda. Sledujte laciný vodní efekt. Jaké to je tady být? Je tu vedro. Fakt vedro. Němci se totiž vyžívají ve škodolibosti, takže tu nemají žádnou klimatizaci. Tedy pokud nemáte tenhle speciální náramek, který vás identifikuje jako Němce, a ta klimatizace vás pak nějakým zcela záhadným způsobem následuje, fakt to nechápu. Tak jejich kalhoty jsou neuvěřitelně malé a těsné, a jako fakt těsné. Já teď žiju v Americe a tam je nejmenší velikost 8x30, a tady je jejich největší velikost XL, velikost 34, no tak co pak s tím má člověk dělat? Hele, já třeba jezdím na Floridu, jo, a nenosím bílý ponožky a prostě nejsem žádný tlusťok. Ale pak přijedu sem a dojde mi, že musím vyrazit do fitka a tam strávit 10 let? Nějakým způsobem musím zhodit 3/4 mé tělesné váhy. Každopádně víte, že naše hra je o válce, bitvách a dobrodružství. Nemenuje se Chlebohammer, nemenuje se Tričkohammer, nejmenuje se ani pěstitel Jablekhammer, nejmenuje se dokonce ani Kalhotohammer, i když jmenovat se tak, byla by to válečná kaťata. Válečná kaťata, jaká nosím já. Detailná válečná kaťata. Nosím tyhle, protože marketing mi v jejich neskonalé moudrosti pořizuje trička, co se mi nelíbí. Takže abych marketingu zavřel hubu, aby věděli, že stojím za tímhle produktem, tak jsme se dohodli, že ty trička rozcupuju na kusy, ty kusy sešiju dohromady a budu je nosit na své zadnici. Protože přesně tam logo EA patří, na mojí zadek. Mému marketingovému manažerovi právě zaskočilo croissant, a to velice zajímavým a ne otřeným způsobem. Zaplať pánu, tohle uvidí jen diváci z východu, kde to rychle zapadne. Stejně jako poslední video, co se mnou Pavel natočil, které má kolem 275 tisíc stažení na YouTube, takže žádný tlak, žádné starosti. No a jakže to tu vypadá? No, ve skutečnosti je to tu opravdu děsně fajn. Přivezli jsme si tyhle bláznivé sluneční brýle. Vlastně ani nevím, kde se ten nápad vzal. No, asi jde o nějaký pošahaný marketingový trik, ale všechno to mělo úspěch. A Jeff a já jsme dělali podiové vystoupení a to byla bomba. Jenom je tu fakt jako vedro a všichni po vás jí tričko. Vlastně mám dojem, že mladí Němci sem chodí oblíkat. Proč jako chodit do obchodu s oblečením? Prostě napochodujete sem a odpochodujete ven s kompletním šatníkem. Podle mě bychom sem příští rok měli přivést ponožky Warhammer nebo možná vesty. To je jasný úspěch. Lipsko prostě není jenom výstava, je to výstava pro všechny. Měli jste tu být a příští rok určitě buďte, protože já tady budu.